Každý profesionální fotograf divoké přírody vám řekne, že tajemství k zachycení těch nejúžasnějších okamžiků spočívá v trpělivosti a být ve správný čas na správném místě. Avšak nikdy prostě neexistuje žádné tajemství. Protože zvířata se občas rozhodnou, že překvapí fotografa. Ahoj všichni, vítám vás u další epizody Zajímavosti Česky. Od veverek, které přebírají roli fotografa, po hyenu chovající se jako štěně. Dnes vám ukážeme 10 případů, kdy divoká zvířata překvapily fotografa. Nezapomeňte sledovat až do konce, protože první místo vás ohromí. Pojďme na to. Číslo 10. Gepard. Snem každého fotografa divoké přírody je pořídit úžasné fotky toho nejcharismatičtějšího ze všech zvířat. Geparda. Fotograf divoké přírody Kim Woohunter měl tu příležitost kamarádit se s gepardími mláďaty. Zvědavá mláďata přistoupí ke Kimovi, zatímco jejich matka vše sleduje z dálky. Matka zůstává klidná, zatímco Kim dokonce pohladí jedno z mláďat. Asi každý by ho chtěl pohladit. Podívejte se, jak jsou roztomilá a okouzlující. Pro většinu z nás je to fantazie, ale pro Kima to bylo splnění snu. Nicméně tohle v divočině nedělejte, z důvodu, který je zřejmý. Matky gepardů jsou velmi ochranářské a mohli byste skončit jako jejich večeře. Kim měl štěstí, ale u vás to nemusí být to samé. Při jiné příležitosti se tomuto gepardovi zdálo, že fotograf je příliš daleko a že fotky nemusí být ono. Proto se rozhodl přijít za fotografem, jestli by mu neudělal nějaký ten portrét. Gepard dokonce zaujal několik poz, aby se ujistil, že fotograf zachytil všechny úhly. Opravdový model, co myslíte? Věřím, že pokud by si tento gepard náhodou založil Instagram, získal by obrovské množství sledujících. Číslo 9. Veverka. Jak všichni víme, nic není zadarmo a to nám opakovaně dokazuje i živočišná říše. Tato divoká veverka dobře ví, jaké peníze se točí ve fotomodelingu. Proto chtěla pár oříšků i pro sebe. Fotograf Gert Wagen fotografoval veverky na své zahradě, když jedna zvědavá veverka se rozhodla zkontrolovat, zda fotograf používá správný objektiv. Během toho, co vypadalo jako rutinní kontrola, veverka vylezla na Gertovu ruku a prohlídla si jeho snímky. Pravděpodobně byla spokojená. Veverka pak zmizela a nejspíše šla oznámit svým kamarádům, aby si šli udělat skupinovou fotku. Číslo 8. Hyena. Hyeny mají jeden z nejsilnějších zkusů v živočišné říši. Často jsou označovány jako smrtící a ti, kteří se s nimi setkali, vám řeknou, že to není žádná sranda. Nicméně, navzdory jejich dravé a lstivé povaze, hyeny mohou být docela roztomilé. Nemyslíte? Podívejte se na tohoto dospělého samce skvrnité hyeny. Jak se chová jako štěně? Kevin Richardson je má víc než rád. Klidně si může hyenu pohladit. Hyeně to vůbec nevadí a vytváří dojem, jako byste hladili psa. To je přeci úžasné, že? Dokážete si představit, že byste hyenu pohladili? Dejte nám vědět v komentářích. Číslo 7. Slon. Fotograf a nadšenec pro divokou přírodu Evan Wilson zrovna chystal fotopasti v buši. Když k němu přišlo stádo obrovských slonů, aby ho pozdravili a prozkoumali jeho jeep, sloni jsou schopni převrátit jeep a rozdrtit ho. Ale naštěstí pro Evana a jeho tým, toto stádo chtělo jen pár detailních snímků a pár snímků pro zbytek rodiny. Nakonec Evan a jeho tým odjedou, zatímco klidní obři čekají na výsledek fotek. Celkem děsivé setkání. Číslo 6. Nosorožec. Fotograf Kim se rozhodl pořídit několik detailních snímků tohoto černého nosorožce s pozadím západu slunce a horizontu. Ale co si Kim nedokázal rychle uvědomit je, že v hledáčku fotoaparátu vypadají objekty dále, než ve skutečnosti jsou. Kim měl však dost štěstí, když unikl útočícímu nosorožci, když prchal do křoví. Nosorožec nakonec odejde a Kim má štěstí, že přežil toto dobrodružství. Fotografie je však stály za riziko. Nemyslíte? Podívejte se na Browna Austina, jak drbe tohoto nosorožce na břiše. Co je vtipné? Zdá se, že nosorožec si to užívá. A dokonce vypadá, jako by říkal. To je ono, právě tam, trochu níže, ano. Ale existují i případy, kdy se fotografové přiblížili příliš blízko a nosorožci se to nelíbilo. Nosorožci jsou neuvěřitelní, ale někdy je lepší je objevovat z dálky. Číslo 5. Gorila. Uganda je známá jako domov tisíců goril. Fotograf John King připravoval svou výbavu, aby se vydal do husté džungle za gorilami pro nějaké úžasné snímky. Avšak čekalo ho obrovské překvapení, protože naopak gorily přišly z hustého lesa k němu. Rodinka goril potkala Kinga a jeho tým u základního tábora a jak mladé, tak staré gorily se s nimi začaly kamarádit. Je dokonce vidět, jak jedna z goril pečuje o Johna. Po několika minutách interakce gorily odejdou a John zůstává úžasem bez slov. V dalším záběru vidíme, jak fotografové měli velmi blízké setkání s gorilou, která si k jejich úžasu sedne a zaujme pózu, zatímco oni fotí. Jedna věc je jistá, že časopis Vogue by měl s touto gorilou na obálce lepší prodeje. Číslo 4. Orel.
Zatímco většina překvapení od těchto zvířat je sladká a roztomilá, jiné jsou naprosto hořkou zkušeností, jako například to, co zažil tento fotograf. Vypravil se s úsměvem pořídit ty nejlepší záběry, ale bohužel se ocitl ve spárech orla. Tento dravec si moc nevybírá svou kořist, mají ostré drápy s úchopem, který je 10x silnější než lidská ruka a mohou způsobit velmi vážná zranění. Můžete vidět, jak fotograf hodil svou kameru na zem v pokusu osvobodit se z těchto smrtících drápů. Číslo 3. Lemur. Tento fotograf měl tu čest setkat se s králem Jelimánem z Madagaskaru v reálném životě. Zdá se, že lemur drží této ženě ruku, aby držela fotoaparát v klidu pro dokonalý záběr. Pokud si myslíte, že jeden lemur na rameni stačí, tento fotograf má rovnou dva. V této chvíli bych pustil písničku I Like It Move It Move It. Než budeme pokračovat, zde je rychlá výzva pro vás. Pokud chcete více takovýchto videí, dejte palec nahoru a zvoneček, aby vám neuteklo žádné nové video. Číslo 2. Vlci. Fotograf a filmař Steve Buckshell byl překvapen, když dostal neočekávanou návštěvu smečky vlků. Vlci se přiblížili ke Stevenovi a jeho kolegyni s ocasem vzhůru a očuchávali je. Při pohledu na vlky by se člověk mohl domnívat, že jde o ztracené husky, kvůli jejich přímu chování. Můj první instinkt by byl utéct co nejrychleji, ale Steve a jeho tým zůstali klidní. Stisk mají tito vlci dvakrát silnější než u německého ovčáka. Vlci jsou velmi nepředvídatelní a setkání s nimi se může okamžitě stát smrtelným. Vlci byli tak přátelští, že nejen dovolili Stevenovi a jeho kolegyni je hladit, ale také se připojili ke Stevenovi při vití. Opravdu jedinečný okamžik pro Steva a jeho tým. Číslo 1. Leopard. Tady vidíme, jak se na leoparda vrhla smečka divokých psů. Naštěstí se mu povedlo utéct a schovat se na nedalekém stromě. Po chvíli smečka psů utekla a leopard si všiml týmu fotografů. Asi měl strach, že kdyby záběry zveřejnili, tak by se mu všichni smáli. Takže běžel za fotografy s výhruškou. Nakonec se domluvili, ale fotografové ho očividně podvedli. Takže to je vše pro dnešní video a děkuji za sledování. A uvidíme se zase příště.